teď už zvědavé, kam to zahrajou. Toto mě neskutečně sere. Že máš balón na půlce a dostaneš se na tu hlavu. Kubi! Pošli ho! To je krásný balón. Konáš, konáš, dobře kluci, to je ono! Mám jít bokem, se na mě nestydíte. Tak je to super. Jo, ale dobře. Já jsem ho zbal, ale... Ani ro! On přejít, ty vole! Vezměte ten balón chvilku. Ale co to?
Výborně, výborně. Ale to je to, co jsem tam. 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 Ale to je to, co jsem tam.
chlapci. To píská. Už vidím. Ty vole. Škoda. Víte, to si děláš kozy. Kurňa, kdyby to šlo na bránu, on to bude na rovný prapůrek. To je naši mole. Gabčo, běž mu do trilení! Běž mu tam, Gabi! Furt to pete do prostřed hřiště. Adame! Pojď! Pojď! Pěti. Gabi, pojď! Roztáhni to, Gabi, roztáhni to! Od sebe! Pošli ho! Nebyl, on to pískal prostě z lajní jako jo, trenér, jo. Já jsem říkal faul, nic, a ten náš říká, tak to pískej, vole, tak si to zavolal. Tak takhle jsme si to vyříkali, říkám, jo, souhlasím v pořádku, nemůžou si to říkat, ale on reagoval na ten faul, co byl předtím. A tak sorry, to jsem neviděl. Říkám, pojď, jako nemůžu si to dovolit, já to beru, jo, ale... Pojď, Gabi, už to říkáš, pojď! Pojď, to je ono! Pojď tam, pojď! Dobře.
Pojď tady. Na něho, pojď tady na to prvního půjde. To je jasný, porci, když už na to tak. Gabi, zase to půjde na něho. Rozej tu hraje!
Udělej to! Hey, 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 hey
odpovídej to. Budu radější! Jdete do něho, jdete! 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 Jdete do něho, jdete!
Marcel Pej, ten taky ten modré to háže jak brambory. Pojďme, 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 poj
pojď, pojď,